Dobrý den, vítám vás u videa společnosti Foxon z Liberce. Já jsem Jaromír Peterka a budu mluvit o vzdálené správě přes průmyslové routery Evon. Vysvětlím, k čemu je dobrá vzdálená správa, co k tomu potřebujete. Představím vám dva základní typy routerů Evon a společně si projdeme konfigurací tak, abychom se vzdáleně připojili na řídící systém Siemens Simatic S7300 a S7-1500. Pojďme na to. Pro koho je určená vzdálená správa? Vysvětlím na třech příkladech. Za prvé, výrobci strojů. Výrobce strojů vyrábí stroje a ty prodává do celého světa. Své stroje má pod zárukou a drží na ně servis. Pravidelně by je měl kontrolovat, ať to buď fyzickou návštěvou na místě, anebo i vzdáleně. Potřebuje tedy vzdálenou správu. Pak tu máme systémové integrátory. Firma, která spojuje různé systémy v jeden celek. I oni mohou část své práce vykonávat vzdáleně. A v neposlední řadě je tady údržba v podniku. Údržba v podniku udržuje stroje v chodu. A pokud stroj nejede, musí údržba zjistit, co se stalo. Ne vždy je ale programátor řídících systémů v dosahu. Ale díky vzdálené správě se může na stroj odkudkoliv připojit a problém začít i hned řešit. Řešení pro vzdálenou správu je na trhu více. Ale my hledáme řešení do průmyslu. Hledáme routery, které budeme instalovat do rozvaděčů. Potřebujeme, aby datový přenos mezi routerem a uživatelem byl vysoce zabezpečen. Potřebujeme, abychom si to řešení mohli sami zřídit a spravovat. Potřebujeme, aby datová služba byla postavena na robustní cloudové infrastruktuře. A v neposlední řadě chceme, aby nám to IT oddělení schválilo. Společnost Foxon zastupuje značku Evon už od roku 2009 a těch routerů jsme prodali tisíce. Ze všech těchto požadavků a našich zkušeností jsem přesvědčený o tom, že postavit vzdálenou správu řídících systémů na řešení Evon je dneska řešení nepřekonatelné. Pojďme si říct, co k vytvoření vzdálené správy potřebujeme. Nejprve zakoupíme router Evon. Poté si vytvoříme bezplatný účet v cloudové službě Talk2M a náš router Evon s tímto účtem spárujeme. Do routeru Evon připojíme zařízení, na které si potřebujeme vzdálně dostat, což může být řídící systém PLC, HMI panel, průmyslový počítač, robot a podobně. No a nakonec je tady uživatel, což může být údržba nebo programátor, ten se přes internet a cloudovou službu Talk2M přihlásí na router a tím pádem dostane přístup i na zařízení za ním. A to je celé. Nyní si ukážeme, jaké typy průmyslových routerů Evon nabízí. Máme dvě varianty. Levnější Evon COSY 131 a dražší Evon Flexi 205. Levnější varianta Evon COSY 131 je určena pouze ke vzdálené správě. Díky tomuto routeru se dostanete na vzdálené místo, a to konkrétně na Ethernet porty nebo USB port. Do těchto portů můžete mít připojený řídící systém přes Ethernet nebo třeba programovací adaptér Ethernet na sériovou linku. Router je třeba připojit ke cloudové službě Talk2M přes internet. A podle způsobu připojení k internetu máme tři varianty. Nejlevnější připojíme do internetu přes pevný kabel. Dražší připojíme do internetu přes pevný kabel anebo Wi-Fi signál. A nejdražší připojíme přes pevný kabel a mobilní signál operátora přes 4G nebo LTE síť. Průmyslový router Evon Flexi 205 je také určen ke vzdálené správě a navíc umí pracovat s daty nejznámějších řídících systémů, které známe. Pracovat s daty znamená, že data z řídících systémů do něho dostaneme a můžeme je číst i zapisovat.
Evon uvádí, že takto by se dovnitř mělo dostat až 2,5 tisíce proměnných. Evon Flexi 205 má vestavěné ovladače pro řídící systémy, jako jsou Siemens Simatic S7200, S7300, S7400, S7 1200, S7 1500. Má ovladače pro Mitsubishi, pro Alarm Bradley, pro Omron, pro Schneider. Rozumí protokolu Modbus, rozumí protokolu SNMP. Funguje jako OPC UA klient, takže do něho připojíme data z OPC UA serveru. A navíc, pokud vám nějaký ovladač chybí, tak si ho můžete sami dovyvinout v Javě a dovnitř doinstalovat. Když už tam ty data máme, tak s nimi můžeme nějak pracovat. Pracovat znamená, můžeme je vizualizovat. Vizualizovat je v grafu, v tabulce nebo ve vlastní vizualizaci, která běží na webovském serveru uvnitř routeru. Můžeme ty data ukládat. Evon Flexi 205 má paměť pro až 1 milion záznamů. Kromě toho, ty data můžeme třeba vyexportovat do CSV a pravidelně je odesílat přes e-mail někam jinam. Můžeme ty data hlídat. Je tam alarmující systém, který nám umožňuje si pro každou proměnou nastavit nějaké meze a v případě překročení těch mezí Evon Router udělá nějaký alarm, odešle zprávu, e-mail, SMSku, sepne kontakt. Kromě toho, my můžeme ty data převést na formát OPC UA. Tento router funguje jako OPC UA server. Takže data, které do něho dostaneme ze systému typu Siemens, Omron, Mitsubishi, Rockwell a tak dále, tak umíme převést na OPC UA, což je výhodné třeba pro sběr dat. Poslední vlastnost by měli ocenit všichni, kdo potřebují monitorovat své stroje na dálku nebo z nich sbírat nějaké data. Evon Flexi 205 je vybaven službou Data Mailbox, díky které umí pravidelně odesílat data, které sbírá do cloudu, a my si je z toho cloudu stáhneme do počítače a uložíme do databáze. Takto může každý výrobce jednoučových strojů monitorovat své stroje, co má po světě, vidět pravidelně, jestli jsou v pořádku, jestli třeba nepotřebují servis. I tento router je třeba připojit ke cloudové službě Talk2M, a to přes internet. Máme jednu základní variantu, která podporuje připojení přes pevný internet. Ale my ji můžeme rozšířit, protože máme tady dva sloty, je to router Flexi, takže flexibilně tam můžeme přidat nějaké zástupné moduly. Pokud chceme připojit router přes Wi-Fi signál, přidáme kartu s Wi-Fi modemem. Máme kartu i pro mobilní signál operátora, to znamená podporujeme 3G, 4G i LTE síť. Připojení dolů směrem k řídícím systémům můžeme taky konfigurovat a nastavit přes MPI kartu, nebo přes sériové porty, nebo přes USBčkové porty. Umíme sbírat i digitální analogové signály. Toto všechno jsou vlastnosti, které se vám můžou hodit. Kromě vzdálené zprávy můžete ty stroje i monitorovat a sbírat z nich data. Považuji to za natolik klíčové, že nadále ve své ukázce budu pokračovat s routerem Evon Flexi 205. Nyní si řekneme něco málo ke cloudové službě Talk2M. Cloudová služba Talk2M je výhradně určena pro zařízení Evon. Není založena na jednom VPN serveru, ale tvoří více jak 30 serverů po celém světě. Takže routery v Americe se přihlásí k těm americkým serverům, v Evropě k těm evropským, v Asii k těm asijským. Navíc tyto servery jsou hostovány u třech různých společností. A to z toho důvodu, kdyby jedna společnost skončila, tak máme možnost připojit se k těm dalším. V současné chvíli je do cloudové služby registrováno necelých 300 000 Evon routerů. A to znamená, že se jedná o nejrozsáhlejší cloudovou službu na poli vzdálené správy řídících systémů na světě. Nyní si ukážeme, jak se můžeme pomocí routeru Evon Flexi 205 vzdálně připojit na řídící systém Siemens Simatic S7 300.
Máme-li v tomto PLCčku volný ethernetový port, tak pak je to jednoduchý. Ethernetem se propojíme a můžeme zdáně na tento systém přistupovat. Máme-li v PLCčku pouze MPI port, pak máme dvě možnosti, jak to vyřešit. První je levnější, ale malinko komplikovanější v tom, že musím upravit program v PLCčku. Druhá, maličko dražší, už nevyžaduje úpravu programu v PLCčku. Pokud vám nevadí upravovat program v PLCčku, pak si dokoupíte do routeru Flexi 205 rozšiřovací modul MPI port, propojíte se přes MPI kabel s PLCčkem a v netpru doděláte vlastně gateway ikonku routeru Flexi tak, že MPI síť propojíte s ethernetovou sítí. Pak tu máme malinko dražší variantu a ta je postavená na tom, že do routeru Flexi 205 připojíme programovací adaptér od společnosti DeltaLogic, ten se jmenuje Acon Netlink Pro Compact a tento adaptér funguje tak, že z MPI portu nám udělá Ethernet port. My jednoduše oba zařízení propojíme a kamkoliv, vlastně na kterýkoliv MPI port se připojíte, tak na ten se vzdáleně dostanete. Nemusíte v žádném řídícím systému upravovat program. Tuto variantu považuji za jednodušší a rychlejší, proto ji upřednostňuji. Pokud vás téma vzdálené správy přes průmyslové routery EVO nadchlo, pak si o tom můžete přečíst více na našich internetových stránkách. Můžete nám poslat technický dotaz na adresu podpora@foxhon.cz a nebo pro případnou nabídku kontaktujte našeho obchodního zástupce ve vašem regionu. Díky, že jste se dívali a já se budu těšit zase na příště. Naschánu.